Více než stovka dětí tráví v Mostě část svých prázdnin na ledě. Mostečtí Lvi pořádají další ročník hokejového soustředění. A to nejen pro své chovance, ale i pro hokejisty z okolních měst. Oproti loňskému ročníku tak máme ještě víc dětí, než jsme měli, což nám dává takový důkaz toho, že to děláme dobře, že to děti baví a rádi se k nám vracejí. V letošním ročníku vlastně máme 113 dětí ve 4 kategoriích, kdy trénujeme vždycky 4x denně. Ráno trénujeme na ledě ve skupinkách, potom jdou děti na suchou, odpoledne trénujeme hry na malém prostoru nebo na velkém prostoru a potom jdou zase děti na suchou. Dohromady čeká během týdne na děti 9 tréninkových jednotek na ledě. To samé na suchu, jdou ale i do bazénu. O mladé sportovce je plně postaráno od rána do večera. Hokejový kemp probíhá podobně jako příměstské tábory. Hráče přijel podpořit také Petr Mrázek, gólman zámořského týmu z NHL Chicago Blackhawks. Myslím, že se tady pracuje výborně s těma mladýma dětma a že trenéři se snaží prostě jim předat to, co nejlepší, co můžou. Co si myslí Petr Mrázek o hokejových vzorech? A jaké měl on? Když jsem byl mladý, tak všichni, v 98, když se vyhrál Nagano, vlastně, tak všichni měli, kluci, co hráli hokej, tak měli Jardu Jágra a gólmani měli Dominika Haška. Takže já si myslím, že to je základ těch kluků, že si vždycky najdou nějaký vzor a potom se ho snaží třeba pronásledovat a vnímat a dívat se na to, jak ta jeho kariéra probíhá. Mostečtí Lvi, stejně jako v loni, i letos dokázali, že jejich hokejové srdce bije kromě sportu i pro dobrou věc. V rámci letošního soustředění proběhl charitativní výtěžek na pomoc 7letému Honzíkovi, který trpí vzácnou genetickou vadou, takzvaným syndromem širokých palců. Symbolický šek se předával přímo na ledové ploše. Já jsem především moc rád, že Mostečtí Lvi v rámci svého soustředění soustředí i na charitativní projekty tohoto typu. My, jako už minulý rok, jsme jako město přispěli finanční částkou 20 000 korun, která bude sloužit Honzíkovi k tomu, aby mohl něco dělat se svým zdravotním stavem a bylo mu to ku prospěchu. Já musím poděkovat hlavně partnerům, to znamená restauraci Výšina, restauraci Švejk, dále statutárnímu městu Most, bez kterého bychom si to nedovali představit vůbec. A samozřejmě i my jako klub jsme přispěli vlastně částí do 55 tisíc. Péče o Honzíka je pro rodiče velkou fyzickou, psychickou, ale i finanční zátěží. Daru si rodina proto velmi váží. Díky tak vysoké částce můžeme pořídit tak nový cyklovozík pro handicapované, tak můžeme uhradit i většinu nákladů na rehabilitační pobyty, který každoročně s Honzíkem navštěvujeme. Chtěl bych říct, že bych ocenil každou takovou aktivitu, ať už v podobě spolku nebo nějakých soukromých iniciativ, kterou město určitě bude podporovat.